Zdravím vás opět z lesa a já vám hned na úvod ukážu, co mě to přivítalo. Mám tu jednu mladou plodnici holubinky mandlové. Ta vypadá ještě celkem pěkně. Z vrchu už má ten klobouk celkem ožraný od slimáků. Ale to vůbec nevadí, protože ještě se to dá vykrájet. Takže určitě beru. A tady kousek od ní se mi tady naskytly plodnice hřibů dubových, ale ty už jsou celkem staré. Takže ty tu nechávám, aby mohly narůst další. A to, jak vidíte, ta už je úplně, na dotek je úplně měkká. Takže ta bude určitě červivá a tato druhá, ta je úplně ve stejném stavu, ale tady vidím další holubinky a tyto už vypadají, že jsou to namodralé podle zbarvení klobouku a kousek nebo vedle se schovává malá plodnice suchořiba plsnatého, takže konečně se podařil i nějaký ten suchořib a musím říct, že tento je pěkně ukázkový. Tak, o kousek dál od toho suchohřiba se mi naskytly první lišky obecné a ty vypadají stále čerstvě, ale na nich už jde vidět, že ty okraje začínají sesychat, takže tím pádem už jde vidět, že nastává to sucho a tím pádem časem přestanou růst i houby a když znova zaprší, tak by se jejich růst mohl zase zvýšit a mohly by být zase ve větším množství. Ale musím říct, že tyto plodnice, ty jsou stále v super kvalitě. Tady už jsem z dálky viděl, že se jedná o holubinky nazelenalé. Ten klobouk mají takový rozpraskaný. To je jeden z typických znaků pro tyto holubinky. A tyto plodnice už jsou teda starší, takže ty tu nechám. Tady máme jednu mladou. Ta je krásná. A tady máme větší. Tak, tady mám tři plodnice holubinek nazelenalých. Tady máme ještě jednu plodnici, která je malá. A tady pod nimi jsou mladé lišky. Takže další lišky do sbírky. Tam dole, co to tam na mě svítí? Obří lišky. No tak, to je neskutečná nádhera. Toto jsou ale mega lišky. To fakt narůstlo do velkých rozměrů. No, tak tyto už jsou plesnivé, tak ty tu nechávám, ale to nevadí. A tyto dvě beru. Tady se na mě usmívají
kusy plodnice suchohřiba plsnatého. Tak, tady máme jednak další ukázkovou plodnici suchohřiba. A vedle něj je další hnízdo lišek. Ještě takových mladších, ale tam dole, tam jsem zahledl jakoby přesně tak další skupinku lišek. A tuto se mě i podaří vytrhnout pohromadě. Takže vidíte, jsou tu vlastně čtyři lišky. Řekl bych, že tady toto jsou dvě srostené, takže pět. A tady máme ještě jednu menší. Takže další lišky. Tady vidím ještě jednu v mechu. Takže vidíte, lišky pokračují. I když já spíš čekám ty hřiby, i na tomto místě celkem hodně rostou každý rok, tak tu jsou tento rok hlavně ty lišky. Ty hřiby teďka nějak nerostou. Ale mě to vůbec nevadí, protože samozřejmě i lišky jsou výborné houby. Jak jsem říkal, že když si z nich uděláte smetanovou omáčku, tak je to vynikající. Tady máme ještě toho suchohřiba, nádherný jak z atlasu. Takže lišky a jeden suchohřib. Tady máme dvě takové středně velké lišky. Tady máme možná jednu menší. A tady to, co se skrývá tady pod tím místím, tak to hned uvidíte, protože to je fakt něco. To je fakt něco neskutečného. Tady jsou prostě další a to ještě větší lišky. Já prostě stojím v úžasu. Protože ty lišky nacházím v čím dál větších rozměrech. A to samozřejmě ty lišky můžou do takových rozměrů dorůst. To můžete bez problému najít. Tady táto je nějaká si. Jo. Tak táto, tá je. A stále je krásně čerstvá. Není na ní jediná vada. Tady máme jednu menší. A myslím, že tady táto bude tak stejně velká jako tady ta druhá. Tak tohle je fakt neskutečná nádhera. Musíte uznat, že tyto lišky, to je
Beze slov. Tak tohle je asi vyvrcholení dnešního houbaření. Pokud toho nenajdu ještě víc, ale musím říct, že to množství lišek, které na tomto místě je, tak to je prostě neuvěřitelné. A tyto lišky jsou prostě bez vad a nevidíte na nich jedinou chybu. Tady máme další megališku. Tady máme jedny krásné takové střední. A stačí se posunout o kousek nahoru. A tady je prostě... Tak ale vidíte to? Tohle je asi největší liška za celé houbaření. Tak ale to, co jsem teď našel, tak to je největší liška letošní sezóny. Tuto lišku jsem v letošní sezóně ještě nenašel. Liškobraní pokračuje. Tady se nám schovává opět obří liška. Tady už není žádná. A tady vidím nějaké odřezky. A ty nohy jsou ještě v zemi. Takže někdo to odřezává jen ty klobouky a nohy nechává v zemi. Ale já se jdu samozřejmě ještě podívat dál. Protože tady jsou další hnízda. Tady jsou prostě další hnízda. Tak to budem dneska rozdávat. Tady máme dvě mladé. Prostě tady ty místa, kde jsou duby, buky, habry, tady vidíte třeba i nějaké borovice. A právě toto místo je hlavně liškové. Tady se prostě liškám daří. Protože tady třeba vidím další obří lišku. To už je fakt neskutečné. Ty lišky dneska jedou, fakt. Těch lišek nejenom, že jich je velké množství, že jich je nejvíc, ale jsou taky obří. Od lišek se zase přehoupneme k suchohřibům. Dneska je to tak na střídačku. Lišky a suchohřiby. Ale to hlavní jsou dneska lišky. Ještě nakonec se nám tu povedl jeden kozák habrový. Taková už starší plodnice a vypadá i seschlejší. Ale uvidíme při vykrajování. Takže přeci jenom se našel i nějaký ten kozák. Tak já si myslím, že máme další místo
s mega liškama. Protože tyto lišky to je prostě nádhera. A jenom abyste si nemysleli, já jsem si třeba taky myslel, že to je konec, jenomže tam vzadu, tam to vypadá na další hnízdo lišek. Tady už to většinou nenacházím, jenomže každý rok to může být jinak. A opět není slov. O, tak toto je jiná. Taková srostlice dvou a ještě k tomu obřích megališek, které jen tak nenajdete. Tady to opět jde v megališkách. A já teda doufám, že už je to všechno. Jenomže já kdybych se možná ještě přesunul tam dozadu, tak tam očekávám další hnízdo, jenomže já samozřejmě to tu nechci všechno vyzbírat. Tak to tu nechám pro někoho a něco ještě předáme. Ale prostě musím vám říct, že dneska je to neskutečná paráda. Tak přátelé, pro dnešek máme zakončené houbaření. A já vám ukážu ten koš. Jak můžete vidět, tady mám ještě nějaké listí. Jak můžete vidět, tak dneska to bylo neskutečné. To byly hlavně samé lišky. A k tomu ještě mega lišky, moje největší za letošní sezónu. Takže já jsem neskutečně rád, že jsem našel takové množství lišek a v takových rozměrech. Ale jsou tam ještě i nějaké suchohřiby a taky holubinky. Holubinky, tam je to taková směs. Tam to byly holubinky mandlové, holubinky namodralé a holubinky nazelenalé. Takže holubinky, to jsou takové různé druhy. Ale jinak to byly prostě samé lišky. Jak vidíte, tento les je bohatý hlavně na lišky. Takže si pamatuju, že se mám chodit na lišky. No já si myslím, že dneska to byla fakt paráda. Takže pro dnešek ukončuji a uvidíme se u dalšího houbaření. Cestou domů na mě vykoukly další hřiby, které vám teď ukážu. Protože to je zase opět neskutečná nádhera. I když tady tento mega hřib dubový, který už je starý a ožraný od slimáků, tak ta jeho velikost, to je prostě bomba. A ještě navíc o kousek dál od něho se mi tu naskytly
kozáci habroví. A tyto plodnice vypadají ještě v celku zdravě. Tady máme třeba zatím jednu nejhezčí. Ze spodu ještě krásně bílá. Bez vady. Hned vedle je další. A tam vidím o kousek další. Taky ještě krásně bílá. Pak když už jsou ty kozáci ze spodu až do černa, tak to už raději nechávejte v lese, protože to už může být chycené nějakými červy a nebo taky zestárlé. A tady máme ještě takové dva, kteří už jsou víc ožraní od slimáků, ale to je ještě v pohodě. To se nějak vykrojí. Něco z toho bude. Ale teda těch hřibů tu je fakt poměrně dost. Ještě ke konci. Už jsem chtěl jít domů a zastavili mě tu, takže asi to tu budu muset ještě projít. Tak, máme tu dalšího hřiba dubového. Tentokrát už je to mladší a na pohled zdravější plodnice. Takže já si myslím, že stojí za toto zkusit. Ale no, tak ta jeho noha ta je tak mohutná. Sotva jí stačím chytnout. No, takže já si myslím, že tohle je dnešní klenot. A tady máme ještě vedle něj krásnou a mladou holubinku na zelenalou. Ty jejich zbarvení mám nejradši. A ještě třetí druh. A to je zase suchohřib prsnatý. Takže takhle tři druhy na jednom místě. Z nich se mi nejvíc líbí ten hřib dubový.